Janko, rozhodlo derby neproměňování šancí nebo něco jiného z tvého pohledu? Já si myslím, že jsme odehráli dobrý zápas, co se týká té hokejové stránky, si myslím možná jeden z nejlepších. Paradoxně jsme bez bodů a dali jsme jeden gól, takže já si myslím, že určitě dneska rozhodli šance. Co tomu chybí momentálně z pohledu golmana v zakončení? Tak samozřejmě já myslím, že nám chýba nějaká iskra v těch zápasoch. Prostě posledné 2-3 týdny se potlkáme naozaj. Ta hra nie je zlá, ale vždy nám chýba nějaký ten krôčik a ťažko povedať, čo by to zmenilo. Prostě treba sa vrátiť k tej svojej nejakej hre a každý od seba asi a vtedy to môže zase nabrať tie správne obrátky. Rozhodlo to, že skóroval Litvínov jako první, že to opravdu bylo tohle derby o tom prvním gólu, vzhledem k tomu, jak to bylo bojovné, urputné? Já myslím, že nie, ty šance jsme tam mali aj potom, nebylo jich veľa, ale nějaké 3 tutovky jsme mali, takže škoda toho, a takže já si myslím, že to nebylo o tom prvom gole. Ty osobně, čem vidíš, když na to koukáš z dálky, na přesilovky, kterým jste si úplně nepomohli proti Litvinovu, co chybí? Já si myslím, že jsme ztratili takovou možno seba dôveru každý a možno si celkom neveríme jeden druhému, takže toto budeme muset nějak napravit a máme teraz dobrých superov a já verím, že na jednom z nich se budeme moc chytit a nějak si vrátíme zase tu seba dôveru z tých prvých kol. Ty osobně, jak jsi se cítil při derby? Vypadalo to, že jsi měl relativně dost práce. Já jsem se cítil dobře, zápas dobrý, bohužel. Potřebujeme vyhrát zápas za 3 body a škoda, dneska zase nám to ušlo. Zápas předtím to rozhodlo 11 vteřin před koncem. Mohla nějakým způsobem na mužstvu třeba trošku ležet tahle branka, nebo jak jsi to viděl ty? Tak samozřejmě v té Plzni jsme odohrali velmi, velmi dobrý zápas a takýto gól v závere určitě mrzí. Ale já si myslím, že dneska to nebylo nějak vidno, že by jsme nemali pohyb, že by jsme nechceli, alebo že by jsme se netlačili do brány. Hrali jsme naozaj relativně dobré. Vzadu těž chalani zblokovali nějaké strely, takže je to škoda, no. Mrzí to o to víc, že vzhledem tomu, co jsi říkal, že to nebylo až tak úplně špatné, že přišla porážka? Samozřejmě, my jsme ty prvé kola možno nehráli nejkrajší hokej, alebo z toho pohledu hokejového se nie celkom vždy dalo na to pozerať, ale zbierali jsme body, vyhrávali jsme. Teraz ty zápasy některé fakt nie sú zlé, hráme ich dobré a ujde nám to o gól o dva, tak Toto je ten rozdíl a to budeme muset zase zvrátit na svou stranu nějak. Dá se v tuhle chvíli už mluvit o krizi nebo ještě ne? Krize, těžko povedať. Prostě treba makat, treba bojovat, ještě těch zápasů je hodně a ta liga je naozaj strašně vyrovnaná, takže treba naozaj každý začít od seba, nakopnout se a začať vyhrávať.